Já vás vítám u dnešní videoanalýzy. Jak je u mě standardem, tak se napřed podíváme na dolarový index, pak v rychlosti se zhlédneme dluhopisový trh, akciový trh, pak případně se podíváme na Bitcoin dominanci a samozřejmě na závěr a větší část tady tohohle videa dnešního se podíváme na Bitcoin. Napřed bych ale chtěl trošku v krátkosti okomentovat poslední zprávu ohledně, která docela dost zacloumala trhem, a to je, že Bidenova administrativa má v plánu zavést vyšší daně z kapitálového výnosu. Tady tahle ta zpráva nebyla až tak moc překvapivá, protože prostě Bidenova volební kampaň stála na tom, že se budou zvyšovat daně, takzvaně jako bohatým. Dalo se to očekávat, on se obklopuje takovýma lidma, takže bylo jasné od začátku, že k něčemu takovému dojde. Jaké to bude mít krátkodobý a dlouhodobý vliv na trh, je docela dost diskutabilní. V krátkodobě to samozřejmě docela dost, jak jsme mohli vidět, tak to dost zasloumalo právě s Bitcoinem. A jak se můžete podívat na jiný aktiva, jo, jako jsou akcie, jako je dluhopisový trh, jako je zlato, tak toho se to v podstatě skoro vůbec nedotklo. Jo, já to přičítám prostě tomu, že Bitcoin byl v poslední době prostě stagnoval, a tudíž tohle byl jako takový možná první, nebo ne první. Byl to prostě jeden z dalších impulzů, který donutili ty držitele těch pozic se toho zbavovat, protože už to pro ně nedávalo smysl. Logicky, když to zkrátka stagnuje ten zisk z toho, prostě není z těch pozic už nějak valnej, a když to aktivum prostě nejde nahoru s cenou tak dramaticky, jako jsme byli na Bitcoinu zvyklí v posledních mnoha měsících, tak je logické, že prostě ta motivace držet ty pozice je čím dál menší, a tohle byl v podstatě jenom další z mnoha impulzů, proč se toho raději zbavit a případně to přelít do něčeho jiného, anebo to hodit prostě na nějakou dobu do dolaru. Takže krátkodobě, jako jsme mohli vidět, že opravdu to na to mělo negativní vliv, nicméně já si myslím, že bychom šli dolů asi stejně, ani i bez toho, aby tady tahle ta zpráva vyšla na světlo. Samozřejmě nějaký katalyzátor, určitě to byl nějaký katalyzátor, to určitě nepochybně. Nicméně můžeme vidět, že prostě akciový trh dropl na pár hodin a pak se to vrátil tam, kde to bylo předtím. Jo. Takže že by kvůli tomu byla nějaká všeobecná velká panika, to asi fakt ne. Každopádně, co se týče teda Bitcoinu, tak tím, že jdeme dolů, tak to neznamená, že je konec, jo, že ten bulltrend je ukončený. Na to nemáme žádný zatím signál, který by něco takového potvrzoval. Jak jsem říkal, tak je potřeba prostě otestovat těch cca 42 tisíc dolarů a pak se podle reakce uvidí. Jo? Takže určitě to není nějaká, nechci nikoho strašit, nechci, abyste měli nějaké obavy, aby vás přepadly nějaké negativní emoce, abyste potom dělali nějaká neunáhlená rozhodnutí. To bych určitě nechtěl. Takže to berte samozřejmě s rezervou, jo? Nikdo do budoucnosti prostě nevidí, musíme právě akorát hledat nějaké relevantní signály a podle nich se zařídit. To bylo asi teda na úvod to vše. Uvidíme každopádně ještě, jak se to bude teda vyvíjet, co se týče těch, jestli to teda nakonec prosadí ten zákon. A pokud by se jim to opravdu povedlo prosadit, tak určitě samozřejmě lze očekávat zase nějaký negativní projev na těch trzích. Ale uvidíme, jak to teda nakonec dopadne. Tak jo, tak teda jdeme na ten dolarový index. I ten týden zavřel docela dost negativně pro americký dolar. V podstatě tři červené svíce máme za sebou. A já bych aj si dovolil už aj tvrdit, že má dolarový index opravdu nakročeno k tomu, aby jsme otestovali prostě tady to low z ledna. Jo, je to jakože
když se teďka objevily ty nový data, co se týče inflace za minulý měsíc, tak mě to až tak nepřekvapuje, že dolarový index takhle reaguje. Otázkou ovšem je, jestli se tady ještě tady dokážeme zastavit. Jestli nedojde velmi brzy k nějakému odrazu už tady na tyhle ty úrovni, tak já si myslím, že to low asi otestujeme, jo, přibližně tohle, a pak se uvidí, jo. Docela dost mě zajímá právě, on vlastně ten dolarový index je i jakýsi proxy, ono vlastně než když jsme měli data vlastně za inflaci březnové, tak dolarový index už v podstatě jako klesal, jo, už ke konci března už jsme měli prostě nějaký pokles, ten trh už nějak jako reagoval. Bylo zřejmé, že prostě ten inflační tlak, ten deflační začíná přebíjet, jo. Otázkou je, jak dlouho to bude trvat, jo, protože když se třeba podíváme na kontrakci dluhu, tak to v podstatě pořád pokračuje, jo, není to teda žádná skluzavka, ale vidíme tady nějakou stagnaci, jo, takže možná uvidíme, jo, třeba opravdu, jestli ta inflace bude, respektive ty inflační tlaky, jestli budou se nadále stupňovat, tak prostě dolarový index půjde dolů, jo, kontrakce dluhu už nebude tak hrozná, naopak dluh by zase mohl pomalu růst, což prostě americká ekonomika potřebuje, aby ten dluh rostl, bez toho nemůžou oni fungovat. A naopak zlato taky půjde zase nahoru, jo, určitě. Takže uvidíme, jo, jestli půjde dolarový index dolů, tak určitě jako takový prostě zlato z toho třeba bude těžit jako neskutečně. Já si myslím, že půjde možná i na nový all time high, jestli dolarový index se bude pokračovat v poklesu. Zajímavý je, že Bitcoin na to vůbec nereaguje nějak pozitivně na dolarový index, když jako klesá. My vlastně jsme byli zvyklí ty předchozí měsíce, že dolarový index jako padal prostě jak volným pádem pomalu, tak Bitcoin letěl do nebes. A teď už to tak nefunguje, jo, takže je potřeba zkrátka jako to brát tak nějak jako v potaz a něco se na tom trhu zkrátka změnilo. A on jako samotný pokles hodnoty dolarového indexu nezaručuje, že prostě Bitcoin musí nahoru, jo, a naopak, jo, takže tak, naopak je to dost negativní pro Bitcoin, že ty situace nevyužívá, a je to známka toho, že prostě ten zájem o Bitcoin jako dost poklesl a spíš se to teďka projevuje na tom zlatě. Jo, nebo na těch akcích, jo, ta setrvačnost na akci Ventru zase stoupá a dloupy si to sami, jo, jdou nahoru, takže někde se to projevit musí. Takže vidíme, no. Jo, ještě než půjdu na Bitcoin, tak bych chtěl dloupisový trh, jak jsem slíbil, a akciové v rychlosti ukázat. Jakože na dluhopisovém trhu prostě pokračujeme v podstatě v růstu. Není to teda žádná velká hitparáda, ještě je pořád šance, že dojde k nějaký rotaci a pokračování poklesu. Ale dle těch objemů, já bych řekl, že tady je hodně jako pozic nabraných a že si to budou bránit, takže to jen tak dolů prostě nepůjde. No, tady bylo dle mého názoru velké ukončování, dost shortů se tady ukončovalo určitě, takže nezdá se mi, že by to mělo jít v těchto chvílích na nový low. Každopádně rosteme docela dlouho už. Jo, od 18. března. Takže už více jak měsíc, nějakých 5 týdnů přibližně. Tady byl taky nějakou dobu růst, no a tehdy byla zase situace krapetina. Jako rosteme docela dlouho, takhle dlouho jsme dlouho. Tak jako ta expanze tady trvá už 5 týdnů a to jsme tady prostě dlouho neměli, tady prostě jsme šli v podstatě od srpna jenom dolů. Takže já bych řekl, že na dluhopisovém trhu se určitě něco změnilo. A jo, byly tady relativně jako vysoký úroky a bylo to levný. Jo, takže ta motivace prostě to tam přelít určitě byla. A já si právě myslím, že Bitcoin dost těžil z toho, že dluhopisy šly dolů. A teď naopak, jak dluhopisy prostě jdou nahoru, tak naopak strádá kvůli tomu, protože se ten kapitál prostě přelívá z těch trhů. Akcie. S&P 500 to
se drží. A i jako ta původní reakce na tu zprávu byla docela dost jako negativní, ale se to zase zase se to umazalo, takže uvidíme, jakože třeba se to ještě projeví, ale zatím bych jako asi ne na akciovém trhu nemaloval čerta na zeď. Podíváme ještě na Dow Jones. To samé. Nasdaq v podstatě taky to samé. No, takže jako já tady nevidím tady prostě nic, co by mě jako říkalo, že by mělo dojít nějakému Armagedonu zatím. No, jako samozřejmě se trvačně docela dostáhla na kláračku. Tady se rysuje nějaká divergence, jestli uděláme vyšší high. Že by to tam nějaké korekci z technického hlediska mohlo dojít. Půjdeme teda na dominanci. Tady se pořád držíme na tady ty supportní pásmu kolem 50%. Jak vidíte, tak je to docela silná úroveň. Byla snaha už odraz, což jako bylo hnedka zamítnutý. Jde vidět, že některé altcoiny mají snahu zase trochu stoupat. Je to teda pomalý, ale nějaká iniciativa tam znát je. Ale zatím nic velkýho. Jo, já bych se opravdu technického hlediska přikláněl aspoň k nějakému krátkému oživení. A co se týče jako dominance Bitcoinu, což by mohlo znamenat právě ještě hlubší pokles na Bitcoinu a samozřejmě dominance by porostla, protože by se altcoiny hrozně vylily, jo. Když jsme klesali ještě níž, to možná by došlo k nějaký menší panice, jo. Teď je v poklesu, ten pokles už byl docela velký. A pokud bychom se začali blížit k těm 40 tisícům, jo, tak já si myslím, že by ta panika jako začala. Takže bychom tady viděli zase nějaký throwback, teda pullback, pardon. A pak by zase to zarotovalo zpátky, já si myslím, že bychom mohli pokračovat dál. Jo, v poklesu té dominance, což by zase znamenalo pro alty, že by ještě jednu vlnu nahoru mohli udělat. Čemu se jako přikláním, jo, to tak jako nějak vizualizuju, jo. Takhle něco takového bych si právě teďka představoval, dávalo by mě to logiku, jo, celkovým jako tomu kontextu toho trhu. Ale jak říkám, nikdo nemáme křišťálovou kouli, jo? Takže do budoucnosti nikdo nevidíme. Jinak pokud, kdybychom se dostali až sem po těch 40%, tak už je opravdu dobrý, pokud kdokoliv neprodal a stále jako takzvaně hodluje, tak je možná na čase jako přemýšlet o nějaký exit strategii, jo. Pokud teda jako nechcete hodlovat do nekonečna, jo, do konce života, to vás to nemusí zajímat, ale pokud to máte v plánu prodat, a nechcete prodat prostě ve chvíli, kdy to letí jako volný kámen dolů, tak uvažovat o nějaké exit strategii bude, až se dostane Bitcoin dominance do tohohle pásma. Jo, pak si případně, tím neříkám, že to musí, že jako automaticky se to má tady prodávat, ale asi je dobrý už řekněme o tom přemýšlet. Jo, pak si musíte samozřejmě vy sami zvolit nějakou strategii, jak z toho trhu, když tak vypadnout. To už je na individuálním rozhodnutí. Každý sám za sebe musí přemýšlet. Dobrý, já už teda půjdu na Bitcoin. My jsme to neměli, pardon, příliš dlouhý. Týdenní graf. Pokud ta svíce zavře takhle, tak jak zavřela, tak je to dost špatný. Jako ta svíce je fakt docela medvěd. A uvidíme teda, čeho se dočkáme. Protože ještě máme nějakých 11 hodin do close. Třeba ještě nějaký nákupní tlak se objeví a třeba to pomalu vyženou. Ale i tak, jako by museli fakt aspoň na těch 52 tisíc to vyhnat, aby to nebylo tak hrozný. Protože opravdu se zdá, že nakupující na tom trhu fakt nejsou. Jo, že tady tahle ta svíce definitivně, jak si nám říká, že ten trh ovládli medvědi. Ty objemy nejsou nějak obrovský, půl krapet větší než toho minulého zavřeného týdne, ale stoupají. Jo, oproti tady tyhle ty hrůze vidíme, že naha jako trošku jako to
trošku povýrůst, ale není to nic extra, jo, není to potvrzený, zatím to jako úplně top nevypadá z toho, co tady vidíme. Kdyby ty objemy byly fakt, já nevím, takovýhle, kruci, no, takhle, jo, asi všichni chápete, co myslím, kdyby jsme tady viděli fakt jako markantní spajky, tak bychom měli určitý potvrzení, že jsme na topu. Sice tady ty svíce vypadají hrozně, tady tyhle ty poslední dvě, ale ty nějaký objemy jako obrovský nejsou. Jo, když by byly obrovský, tak bychom to měli potvrzený a já si myslím, že by ta šance na to, že tady máme to, byla opravdu značná. Takhle je to takový, že jistotu ani náhodou nemáme, naopak bych řekl, že je pořád velká šance pokračovat po nějaký korekci zase nahoru. Jo, hlavně vycházím právě z těch objemů, protože tady ty svíce vypadají jako, že se tady tvoří top. Jo? Že těch nějakých těch 65 tisíc je úplně vrchol. Ty svíce na to fakt vypadají. A i ten ending diagonal, jak tady máme. Ale ty objemy prostě tomu zatím nenaznačují. Nevylilo se to tady tolik. Nepřijde mi, že by se tady zkrátka ukončovaly nějaký masivní prostě pozice. Zatím. Ono se to může samozřejmě změnit, jo. Může dojít to poklesu na těch 42 tisíc, pak odraz a pak to teprve začnou jako vylívat, jo. Postupně. Jo. Takže nemáme zatím žádnou velkou jistotu. Každopádně uplatňuje se rozhodně ty tři medvědí ta trojnásobná medvědí divergence, kterou máme na RSIčku. To se definitivně uplatňuje a ono se to může uplatňovat ještě docela dlouho. To může, proto ten pokles může trvat ještě týden, dva. Nemusí být třeba agresivní, může to jít pomalu, ale přikláněl bych se k tomu vzhledem k těm divergencím. Záleží, jako to bude se trvačnost. A taky to může trvat jenom pár dnů. A můžeme dojít těm 42 tisíce a můžeme se odrazit. Jako logiku by mě to dávalo. Záleží právě na té dynamice toho vývoje. Každopádně cca těch 54 bodů je support. Na RSIčku tady těch reakcí je fakt hodně. To už jsem v minulých videí říkal mnohokrát, že kolem těch 54 bodů na týdenním RSI těch reakcí křivky bylo fakt hodně. Takže pokud bychom v tu stejnou chvíli padli na těch cca těch 42 tisíc, tak tady máme zase nějakou jako solidní konfluenci. Nebo ona tam je i díky tomu, že máme blízko 20 týdenní klouzavý průměr a idle volume profile vidíme, že tady je prostě hluchý místo. Tady máme prostě hluchý místečko na volume profile, což taky můžeme považovat jako support. On se tomu říká v angličtině low volume node, takže určitě tady tohleto máme potvrzený, máme tady nějakou konfluenci, máme tady i cenovou úroveň, jo, takže kolem tohohle bychom určitě měli se dočkat silný reakce, jo, i pokud se zrovna hodnoty RSI budou nacházet kolem těch 54 bodů. A právě ta reakce pro nás bude strašně důležitá. Jo, na těch 54, na těch 42 tisících dolarech a podle toho uvidíme, co potom dál teda. Já ještě trošku zmenším tohle, kde šlo jich vidět. Jo, na těch 54 bodů, aby to bylo všem jasné. Jo, jinak nelíbí se mi úplně, že na MACD týdenním dochází k bearish crossu. A já si myslím, že se asi k tomu fakt dojde. To se mi úplně nelíbí, protože když se podíváme do historie, tak ten bearish cross v podstatě ukončoval vždycky to rally, které trvalo několik měsíců. Bull run minulej to ukončilo, pak to rally z roku 2019 to ukončilo tady. Takže nemám z toho úplnou radost, jestli se opravdu ten signál potvrdí. To je právě jeden z těch jako velkých signálů, který by nám mohl říkat, že jsme na topu, no. Ale je zatím jediný. Jo, protože na tom RSIčku se ten trh vyčistí a můžeme zase nahoru. Jo, ty divergence tady se prostě akorát uplatní a můžeme pokračovat s čistým štítem, ale tohle, v tomhle vidím problém. To je vlastně jediný signál zatím, který je, řekněme, má jako velkou váhu.
a mohl by avizovat top na tom trhu. Na denním grafu vlastně ten ending diagonu se teda potvrdil. To není pochyb, akorát je otázka, jestli se potvrdí, jestli se uplatní zcela. Aby se uplatnil zcela, tak bychom měli tady tohleto low otestovat, což je cca 43 tisíc dolarů. Pak se právě teda jako uvidí, no. Což vlastně je tak nějak v souladu s tím scénářem, že bychom měli na těch cca 42 tisíc, no. Prostě tady tohleto pásmo od těch 43 800 dolarů až 41 cca bychom měli vědět odraz, jo. Máme tady Fibonacciho úroveň, 38,2% blízko. Ta konfluence je tady fakt značená, jo. Volume profile, máme tady 20 týdenní klouzavý průměr, jo, RSIčko určitě v té době bude zrovna kolem těch 54 bodů. Máme tady to Fibo, cenová úroveň, máme tady docela dost reakcí, máme tady lednový high, únorový low. Dvakrát dokonce, to je vlastně v podstatě dvojité dno. Takže jako ta konfluence je tady velká, takže určitě tady bude, určitě tady dojde k nějaký silný reakci. Obec se to urputně brání. Přes tohle to na první dobrou by nemělo jít. Co se týče ale zase objemu, jo, tak nám tady stoupají, což nám potvrzuje ten pohyb dolů, to není dobrý, nepochybně. Ale nejsou ty objemy zatím, jak jsem říkal na předešním grafu, tak nejsou nějaký obrovský, nejsou mohutný, ale stoupají. Což je jako docela negativní, ale je to jenom prostě zatím krátký pokles, nemůžeme z toho úplně vyvozovat nějaký velký závěry. Každopádně nejnižší svíce v denní se zavřela jako pin bar a má solidní objemy. Na jednu stranu teda muselo být vyvinuto opravdu velké úsilí, abychom se zastavili, a tady si všimněte, že to má logiku, že se tady zastavilo, tady je high volume note, high volume note, což zase je velký zhluk, tady prostě velká špičatost na volume profile, že bych to měl jako v češtině nějak vysvětlit, popsat. Takže to tady dává logiku, že tady ta poptávka byla značná, že tady došlo k nějakému odrazu. Nicméně není to zatím úplně jistý, že se odrazíme tady, protože ta následná reakce, můžete vědět, je docela dost vážná. Pořád prostě platí to, že po těch 42 cca půjdeme. Ten scénář je pořád, respektive není to jistota, ale ten scénář je pořád platný. Jo? Pořád s ním lze kalkulovat, hlavně protože jsme projeli přes těch cca 52 tisíc. Jo? A nejsme zatím schopni se na tu úroveň vrátit. Co k tomu dennímu grafu ještě pověděl? Jo, RSIčko denní. Padli jsme až na nějakých 32 bodů. Tak nízko jsme nebyli dlouho. Jo, naposledy při té panice covidový. Od té doby jsme tak nízko nebyli. Pokud to vlastně opravdu bychom padli k těm 42 tisícům, tak musíme počítat s tím, že denní RSI by určitě šlo po těch 30 bodů, což se zase dlouho nestalo. A byl by to taky jako nějaký dílčí signál k tomu, že možná jsme na tom topu. Možná. Není to úplný jako definitivní potvrzení, když se podíváme na... No, tady nemáme data. Jako není to úplná jistota. Že zase není to žádná jistota, že bychom měli být na úplným topu, jenom prostě došlo jako hlubšímu pročištění a pak ještě jednu vlnu nahoru bychom mohli zvládnout. Uvidíme, musíme těch signálů, ono je nesmysl vycházet jenom z jednoho jediného signálu, těch signálů je samozřejmě potřeba víc, jo. Takže, máme na 4 hodinovku. Jo, abych nezapomněl, zavřeli jsme a pokračujeme pod 55 denním exponenciálním klouzavým průměrem, což se ještě nestalo taky v rámci toho aktuálního bullrunu od října, začátku října.
jsme pořád, je kurz byl nad tím, takže to určitě taky musíme brát na lehkou váhu. Jo, že vlastně máme další jako takový signál, který je negativní. Ale chce to prostě objemy, chce to potvrzení objemu, chce to mnohem větší volum. Mně tohle to přijde zatím slabý. Sice to stoupá, ale v kontextu celkově mě to nepřijde dost, abychom měli si říct, že tohle je prostě definitivní vrchol v rámci tohohle většího cyklu. Zatím na to máme málo. Potřebujeme toho prostě víc, rozhodně. Na čtyřhodinovce tady ten pád nevypadal vůbec hezky. Tady na ten poslední drop. Z toho trojúhelníku, co tady byl. Ty objemy byly fakt docela velký. Nebo v kontextu ty poslední doby byly docela velký. Když se podíváte na ty poslední týdny, tak opravdu to bylo docela jako mazec. A hlavně to nebyla jenom jedna svíce, tam bylo jednorázový. To byly prostě čtyři svíce v řadě, měly takový objemy. Docela dost nadprůměrný. Jo? Když vezmeme prostě v potaz ty poslední, tenhle rok, se dá říct, tak něco takový prostě sloupce na objemech jsme, rudý jsme prostě neměli, jo. Takže byla tady potom snaha, jo, i ta svíce tady je pěkná, ale pak to nepokračovalo, jo, což je prostě blbý. Jo, jde zkrátka vidět, že pokud nakupující to nebyli schopni umáznout tady tuhle ztrátu, jo, tu cenovou ztrátu a plus, když viděli toto, jako byla tady prostě prvotní snaha nějakých agresivních bíků, ty iniciativní nakupující tam byli, ale ti reakční nakupující se už prostě moc nepřidali, to vidíte na těch dalších objemech, jo. Prostě slabý, jo. Tady tomuhle se tomu nemůže vyrovnat tady těm čtyřem sloupcům, to, co vidíme tady. Sice to začalo pěkně, ale pak zase váhání. Jo. A zase máme z toho nějaký trojúhelník. Uvidíme teda možná už dnes, nejpozději zítra, kam teda z toho půjdeme, jestli půjdeme nahoru nebo dolů. Jestli z toho vylijeme, tak já si myslím, že těch 42 přibližně, 42 tisíc už asi dáme. Jo. Možná se zastavíme dřív, jo. Možná už těch 44 tisíc bude dostatek síly na odraz. Já si myslím, že 42 přibližně prostě otestujeme, jestli se z toho vylijeme. Uvidíme, jestli to bude mít jako nějakou setrvačnost, jestli to bude mít to, jak moc to bude dynamické, to uvidíme, jo. Zatím teda jako bíci určitě spějou, jo. Když se koukneme na 4-hodinový RSIčko, tak vidíme, že tady ta stagnace je prostě znát. Jo, to jsme prostě už docela dlouho, více jak týden, no 10 dní v podstatě, jsme ve spodní polovině hodnot, takže trh je vážně slabý. Každopádně tady ten odraz byl způsoben divergenci, nebo tak jako prvotní signál. Byla právě tady ta divergence, býčí, ta se uplatnila, takže už nějaký další impuls. Impuls ten trh v podstatě na trhu zatím nemá, jo. No. Přemýšlím, co bych ještě teda pověděl k tomu. No a to já si myslím, že to už může být v podstatě všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like. Případně pokud nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, aby vám příští video neuniklo. Jinak mám tenhle týden plánu udělat to. Mám v plánu tenhle týden udělat i nějaký livestream. Ještě nevím úplně přesný den, jestli to udělám ve středu nebo ve čtvrtek. Přemýšlím i úterku. Nejsem si ještě úplně jistý. Takže pokud každopádně k tomu livestreamu opravdu dojde, ještě je to tak, nevím, na 80%, a pokud opravdu se ten livestream tenhle týden na tomhle kanále uskuteční, tak že zpracuju nějakou pozvánku minimálně, která to bude avizovat, konkrétní datum s časem. Takže když tak sledujte určitě web Kryptomagazínu.
tam se to objeví dostatečně dlouho předtím. Každopádně dávajte si určitě na sebe pozor, co jste respektive dávajte pozor na svůj kapitál, abyste no prostě chránili, teď je to strašně potřeba. Jo, neriskujte příliš a nebuďte příliš, neskákejte do toho po hlavě. Bohužel zase na tom trhu, nebo na trhu, na těch sociálních sítí, v kontextu neustále zase jsou takový ty různý bullish mantry jako buy the dip a podobně. Musím upozornit, že buy the dip není žádná strategie, to je prostě emotivní, jo, protože můžete na tom prodělat strašný gaťata, pokud se budete řídit takovýma blbostma. Zase prostě tady tyhle ty mantry zase můžete slyšet od těch stejných lidí pořád dokola a že je to teďka úžasná příležitost, tady ten pokles a podobně. Nemusí to být vůbec pravda, oni neví, co se stane. A tady tohle tam, tady ta prostě mantra buy the dip je obyčejný gamble, prostě spolíháte na to, že po tom dipu to půjde zase nahoru. Jo, tady máte pokles buy the dip, no. No, jde to trošku nahoru, pak zase. Tady zase jako buy the dip a pak zase se to zarotuje zpátky dolů. Pak se jako musíte modlit, že se to obrátí zpátky, jo. Tohle prostě nedělejte. Respektive to určitě není, nebo klidně si to dělejte, jo, ale není to úplně dobrý nápad. Bohužel já to na těch sociálních sítích vidím docela dost často, někdy i od lidí, kteří mají docela dost velkou sledovanost. Určitě se tím neřiďte, protože pokud jsme, neříkám, že jsme, ale pokud jsme na topu, tak můžete přijít o strašný jako peníze, jo, takže chraňte svůj kapitál, protože a nepoužívejte strategie, které fakt jako strategie nejsou. Nezakládejte to na emoci a na tom, když někdo napíše na sociálních sítích buy the dip a může se o něm mluvit ve velmi jako pozitivním smyslu o těch lidech, může mít spoustu sledovatelů, může to být nějaký velký kryptoguru známý, ale prostě berte to zkrátka fakt s rezervou, tady tyhle ty věci. A radši se tím vůbec neříte, protože to jsou hrozný hovadiny. Takže tak, to je asi všechno. Mějte se teda hezky, mějte hezký zbytek víkendu, teď je docela venku hezky. Takže pokud jste nebyli venku, a jděte určitě ven na chvilku. Teď načerpáte trochu vitaminu D. Tak jo, tak se mějte a zdárec.